dělal, kdyby si tam dal ten plný ten. To by začal jít tam duchem, tady Matěj. Dělat, když jak jede, to je Schumacher, ty vole. Kolik tam má? 325. Tyhle to hledám do dneska, tyhle, tak tam budou fronty jak do druhého dne. Zvuk je úplně jiný. To tam stálo, víš? Stalo na statku. Jako první kolo má celý vrátky, to je to většinou. Proč se to i nějak jako... Víš, to pracuje takhle taky, že jo? Když byl úplně vzadu, tak to bylo vyplněné úplně. To trošku pracuje, takhle. No, on je fakt dobrý, ale... Jak to tam udrží úplně. No, když jsi viděl, já jsem se tím nerozjel, že jo? Ale jestli byl jak do toho sednu poprvé, ale to tam rozhodl auto, jak to jde, tyhle. Ty máš něco na jiný, no, víš, těch simulátorů závodních, Matej. Jako... No, nebyl úplný. Ale nebyl, nedal. To byla asi ta největší začínovací zkouška. Když to už by se ani nešlo víc. Bych tam ani nedával, ani ne v zájmu matece, jako v zájmu toho hardwareu. To by taky už musel odsežít. Když ono to asi nevezme jako pokyn, který by to nesnesl. Nebo jo? Jak je to limitované. Tak se říká, to za 16 měla. No. Ty jak to na to měla? Když tam měli ty hodiny. Ty jsi jezdil s tohle jedničkou, ne? Ty jsi měl... No dobře, já šel takhle, než půjdem, tak si vyzkouším jenom tady to Mercurový. Když se to na silnici přirazí.